z Šuvríka a dneska do Šuvríku z dalších zase tej dobrodružstvých smaky a bendou. A budem se dneska učit bejt policajtem, lidi, protože minule jsme se teda učili bejt zlodějem. Já to zase slyším. Pak? Jo. Vím, ještě to neslyším já. Bože můj. No, dneska lidi se teda budeme učit bejt policajtem, protože minule jsme se teda učili bejt zlodějem, tak logicky dneska prostě se musíme učit tu druhou stranu zákona, že jo? Já prdění neslyším. Ježišmarja, maky to. Nech toho. Už to fakt není vtipné. Ale o to mi nejde. Dobře. Mně se to líbí. Dobře, asi se mi načetli nějaký ty soundy. Nicméně, dneska teda se do toho vrhnem, budeme teda být policajtama. A lidi, určitě můžete samozřejmě nám napsat do komentářů, jestli je lepší být policajtem nebo zlodějem, co si schválně myslíte. Je to celkem taky jako zajímavý téma. No a samozřejmě můžete samozřejmě hodit i like, když tady bude třeba dejme tomu prostě 1000 lajků jako vždycky, tak to bude fakt super a my už se jdeme do toho dát smaky. Proč to má 6 pater? Nevím. Co je v pátém patře, schválně? Je to takhle, že můžeme jako, aha, no tak to není, jste jdeme až do prvního. No, máme už samozřejmě kompas a jdeme se do toho dát. Kde je východ? Táma. Myslíš? Vypadá to asi? Ne, tam jsou dveře. WTF, nejdu s tom spavnul? Jo, že jo. Teď já třeba taky nemám dveře, tak schválně se mi tady spavnou. No jo, spavnuli se, ale můžu otevřít. Maky. Dobrý, no. Čum. Hustý. To bych fakt jako nečekal, protože jde do prase. Jak se to sakra ovládá? Nevím, spacem, jo. Ježíš, tak to je kravina. To je dobrý. Je to fakt zajímavý tohleto teda, abych se přiznal, ale nic takovýho bych teda fakt jako nečekal. No, tak jedem, no, nevím, kde je policejní stanice. Najdem. Asi za tuhletou budovou někde. Počkej, tady je ta policie, jde vlastně vedle těch hasičů, jak jsme byli poprvé. Jo. Ne! Dobrý. Já jsem z toho vyskočil shiftem, víš? Bylo mi to jasný. A čím jsi šla dolů C-čkem? Ne, ono to jde samo. Jo, takhle. Já jsem si bá říkal. Už mi to sebral ten, už mi to sebralo kompas. Jo, mě taky. Do garáže zatím nemůžem, myslím si, že asi tady ten meeting, ježel se ta škola. Jako vážně. Tak doufejme, že to bude v pohodě. Právě, ne jak ty hasiči. Takže, welcome to police training, we are about to begin, grab a seat and prepare for lesson one. Dobře, máme se připravit na první teda nějakou hodinu. Ano, že budeme jenom dva, jasně, never to join squad, let's get you to suit up. Ok, máme si teda vzít z nějakých kabinek, si máme vzít nějaký uniformy teda poprvé, jako jo. Už se vám to tady otevřelo. Mhm. Hele, uniforma, možná ještě teda jenom čapicu bych potřeboval. Taky. Tak tady asi není. Tady není. Tak asi čepici nemáme. Je to na mě takový jako moc velký. Jako na mě taky, asi tak myslím. Je to taky divný, ale máme hlavně uniformy, to je hlavní. Co si budem? My budeme střílet. Můžeš si vybrat zbraň. Já chci asautku. A nebo, počkej, sniperku. Od každého jedno, ne? No jasný. A počkej, munici si dám takhle nahoru. To je hustý. To bych nečekal, že takhle tady budeš mít na výběr prostě ze zbraní. Káš, taková sniperka. A střílim? Nestřílim. Jo, R-ko musíš dát, a tím si to nabiješ. Jaha. Já jsem se trefil, hele. Co děláš, Maky? Trefil, nic, nabijím, ne. Mám všechny. A proč furt nabíjíš? Chtěla jsem to mít celý plný. Aha, takhle. Jsi si říkal, že proč to furt chceš mít nabitý. Hustý. Jo, takhle mi se taky nabíjí, takhle. Já mám pět tu sniperku, ta se nabíjí po jednom, víš, takže jsem si právě říkal, že proč to furt tam držíš. Jaký zvláštní tak to bylo. Budu mít všechny nabíjí. Dobrý, a už jenom jedno a máme to. Dobrý, to ty stříš všechno. Au. Ne. Trefila jsem se aspoň? Myslím si, že ne. Tady jsou dokonce vězni. Aha, ne. Makino. Teď už je. Sniperka, teda jako strašně blbě se drží. Jo, jaký naprt, viď? Hele, tak jdeme za ním schválně, co nám teda teďko řekne? Čus?
Že ona je to ženská, ona má prsa. To jsem všiml až teď. OK. Weapons to start practicing. Ale to jsme udělali už tam na tom shooting range. To už jsme udělali. No možná nám to jako by v uvozovkách řekl až teď. Já jako nevím, jako neukázalo se mi to jako v inventáři. No tak můžeme jít možná dál. A můžeme vězně pustit. Nebo je můžeme zastřelit. Jdou po mně. Tak radši to nechám zavřený. Jo, zavřel jsem. A to je jako všechno, co tady můžeme kolečko dělat, ne? No, tak zkusíme být ven, třeba něco dostaneme do ruky. No jako jediná možnost, třeba jako no. Ten kompas, víš, takhle to myslím. No jasně. Se spíš myslím, že za chviličku by se podle mě mělo něco stát, aby... Zatím stále nic teda venku. Já jsem si tady teďko sednul, zase znova u té Evelyn. No, můžu jí schválně zkusit střelit. Můžeš to zkusit. Nic to neudělá, hele. A nebo tak zkusíme znova teda ty targety. No. Protože jako nic jiného mě teďko nenapadá. Tak já dám reset targets. A... Jo, hele, when you are done shooting targets, head to the garage and meet Jeremy and Maddie. Ha, takže máme jít teda do garáže. A kde jsou garáže? Tady, tady u mě. Kde seš ty? Já jsem venku v garáži. Tak jednoduše. Ne, já jsem tam byla. Aha, pardon. Já jsem šla z druhé strany. S kým pojedeš? S Jeremym, což je ten blondiák, anebo s tou holkou? S tou holkou. Dobře, tak já jdu s klukem. Jdeme. A kam mám jet? Nevím. Taky nevím. Taký zvláštní, počkej. Ha, a? Už máme GPSku, tak jedem. Kdo tam bude dřív, Maki? Cože? A ne? To celkem dost nefér, ne, když jsi vyjel dřív. Ale. Když má tam ty hasiči, tam měli ty auto zase. To šílený. A já teďko reálně nevím, kam mám jako duet. Look, we have armed robber. Aha, počkej, tak tady, tady nějaký zločinec, prej. Kde? Tady, tady. Pěšiši. Tady ozbrojený zločinec je tady někde, máme ho chytit. To je on. Zabo, zabo, dobrý. Vážně je tam clown? Maki, ne, ty ho nemáš zabít, jakože... Ale proč by tady byl clown? Nevím. A prodával dýně. Prodává dýně? Okay, no, Bobo se jmenuje. Bobo? Clown Bobo? Bobo. Počkej, co nám že nám píšou? We have to get moving to the Colorado Bank Institutions. Jasně, že, takže máme jít někam jinam zase. Máme, máme zařídit zase nějaký další zločin. No, vyřídit zločin. A to bude pady jasně někde dál, ale to vypadá. Myslíš, jo? Třeba to bude hned tady. Snad ne. Proč ne? Já nevím. Tebe se celkem líbí to auto? Jo, musíš prostě to celé to vžít do té jízdy. Dobře. Ne. Ale počkej, to bude myslím, že asi tady. Ne. To je dál? Já myslím, že tohle je banka, tak nic. To víš, co jsi to spletl. Prase. Zase prase? Je. Je pravda, jak to, že tady všude jsou ty prasata, že jsou tady takhle jako naspavnovaný? To je jako tohle, to je prasečí město, nebo co? Možná. To taky mi to. Ježišmarja, kde je ta banka? Nevím. Možná tudy někde, tamhle možná před náma, nejde to ono? Jo, jsou tady i auta, takže jo. Jo, to bude ono, no. B-A jako banka. Jako vážně. Tak, ok, můj ty s těma pistolema střílej na ně, dobře. Je tady. Jdeme je dostat, pojď, vezmu si maký samopál a jdeme se střelit. Kurňa, oni jsou docela silný, hele. Oni jsou docela dost silný, já ti řeknu. Já jsem zabil, střílel teda do toho klauna, to je hodný nějaký klaun. Zapě. Já už si do mě střelil. Já ne, au, zase mě zabili. My jsou docela silný, ti řeknu. Ten clown teda ne, jo. Clown ne, ten je hodnej. Dobrý, jsou zabitý. Great work, next weekend back to the police station to finish your training. Počkej, to už je konec? Oh. To je docela jako krátký trénink. Když jsem mohl i tudy. Aha. Nevadí. Nevadí. Ok, vezmu si auta. Pojedem teďko spolu? Můžem. Problém, jeď ven do. To nejede, Maki. Aha. On to nemá benzín. Tak, prý smůla.
Počkej, kde mám já to auto? Já taky nevím. Já mám toho, tu holku, mám já. No a kam jsi zaparkoval ty auto? Jo, aha, on je tady, víš. Tamhle je. Zaparkovaný v rohu. Můžeš mi to vysvětlit, jak se tam dostalo? No to nevím, a kde je ta holka? Tady. Já to u mě taky. Ty vogo. Máš to jednodušší. Tak dobrý, jdeme teda zpátky lidi na stanici, aby jsme teda ukončili náš tréninkový policejní den. Který byl teda nic moc upřímně. Jako jaký hrozně krátký, jako u těch hasičů, co? Ty hasiči byly taky hrozně krátký. Třeba jak to bylo u těch astronautů a takhle, tak to bylo takový dlouhý, že jako aspoň jako jsme opravdu viděli, že to bylo jako fakt trénink, jako. Ale u těch policajtů, no co si budeme, jako co tady chceš jako trénovat, no? No, to je zase fakt. Jako mohla tady být nějaká překážková dráha nebo něco, jo? No něco takovýho, že to bylo u těch hasičů, ne? Jo, no, to bylo. No a tady nic. Je to škoda, že to jako nějak nedoladili, že jo? A tak nevadí. Přesně, nevadí. Tak, počkej, to není konec. Aha. 6 těch prisonerů, jakoby, uteklo. Dobře, musíme je jakože shift plus right click a tím, že je vezmeš. Tím je vezmeš, shift jo. Shift plus co? Shift plus pravý tlačítko. A takhle je prostě, že čapneš a odneseš je do toho jo. Vězení. Pojď sem, maky mají jdou všichni za mnou. Dobře. Možná je tam dotáhnu i tím, že bych je tam prostě jako vzal jako. OK, tak dáváme tam teďko ty zloděje, nebo ty vězně. Pěkně na prd je to, že v podstatě už tam a jak taky, mám sundat dolů? Má pravý tlačítko. Jo, ono to nešlo, boha, jau. Ne, zůstaň tam, a teď běhají za tebou, no. Aha, teď jsem já tady. Proč všichni máte teďko mě? Počkej, já dám typy maky jednoduše. Dobrý, mám ho. A to je všechno, ne? Nevím, jdem se radši podívat. Maky, ty jsi mi tu zavřela. To nevadí. Jakže nevadí, já tam nechci být se zlodějema. Počkej, já jdu spočítat, hele. Ne, ještě raz, tady. 2, 3, 4, 5. Jo, to je poslední. Jak ho nese? Ježišmarja. No, otevřeš mi. Jo. Ježíš, to je divný, jak ho neseš. To je fakt divný. Šup. Lez dovnitř. Pravím. A vypadni ho tamtuť a je to hotový. Krása. Máme certifikát. Já trošku nechápu, jak se dostali ven. Taky nechápu. Ale máme certifikát o tom, že jsme teda policajti. Pecka. Paráda. Takže lidi, teď to dneska ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud hoďte like a my se uvidíme příště u dalšího zase povolání smaky. Tak zatím čus. Čus.